Počkej, to je v té hře tolik klas. Jo, 12 ráz, ne, 14 ráz, no. 14 ráz můžu mluvit. Některý já dokonce špatně poznávám. Jo. Nevím, já už jsem asi nehrál, už iba za Lizardou. No. Třeba by mě zajímalo, co je za znak ten třetí. Třetí, jaký třetí? Je to připadá nějací demohantři. Takže dost možná démoni. Ale... Démoni může být. Ten třetí jako nahoře, jo? Doleva. Doleva. Prostě jako bylo tak demohantři. Prostě rogové. Jej, nagy. O, oh, pěkný lak. Jo, no. Slušný lak. Wow, you got the powder. Je, troll. Plastics. Troll jsem už dlouho nehrál. Tak uvidíme, jak moc... Ale no trolling, boss. On to je kozohláv, aha? Ne, žádný no, trolling. No, no, hovoril jsem, že to je kozohláv. Můžu trollovat, nebo ne? User was moved to your channel. Ahoj. Čau. Čau. Prosím mě, trollovaně. Mám trollov, ale... Trollově jsou dobrý. Ten ich trolling je najlepší. Jo no. Rád co si dám za bonus. No dačo jsem si vybral. Uvidíme. Vodil správně. Jo, Savage Warriors. Já půjdu hodně s troll taktiku. Savages. Co má? Damage Afterkill, to je hodně early game push. A gameiku mám na midě. Zničit kozahlova, protože má lidi. A heala, protože má nagy. No to. Takže v podstatě je všichni. A miku, protože je Mika. Mika je noob set, já to nemusím zabíjet. Přesně tak. Hlasím. Jestli nechceš nakonec. Možná bych si mohl dát tu hru do fullscreenu. Nebylo by zle. Sralo mě, že nemůžu pohybovat mapu. Ano. Teď to nemáš fullscreenu. Já taky ne. Já mám... Poradin left... No, left... Jo no. Já mám ve full screen window, teda window full screen, nebo jak se to jmenuje. Abych mohl altabovat dobře. Ty trollové mě jako si pušují. Jak to, že se trpasy drží proti nage? Jako... Pak nechám. Naštěstí jsem přepušoval kozolava za trolly. Protože trolové nikdy nepodceňují nic, co tím dělá hlavičku do koulí. Mám lepší jednotky, no, vylepšené, bonusové. Ale jenom na early game, takže v late to budou hovnou asi. Jaha, tak proto mě pušuješ. No. Co jsou ty jednotky? No, ono třeba se ti jsou slabý i tak, to bych chtěl se přepušoval i tak, ale... Já nechápem, já ho tak nevím pušnout. Protože podceňujete sílu hlaviček do koulí. Miku, jestli je to na mě, tak chrán tě Bůh. Ne, je to na mě. Jo no. Hodný Mika, dostane cukříček. Na tebe to taky za chvíli půjde. Hmm. Se nic se neboj. Já si co máte... Nic se neboj. Iron skin už chápem. Copak. Chodíš, proč mi nedáváš damage? Hmm. Iron skin, jo. To mu dává po 4, já bych. Jako, počítá se, no. Tigre 2 si už poradí. Tu.
Proč rašujete ty týry? Proč ne? Já stojí krásně, jdu fortification. Jaké týry? Jako upgrade na jednotkách nebo co? No je upgrade na týry. Jako barak si level 2, jo? Jo. Tak ty tak rašuješ na mě. Co? Ty tak rašnul na mě. Protože jsi řekl, že ty to půjdeš na mě. Ale nešel jsem, hejzle. A raději něco se jmu dřív, než to se jmenuje na mě. Trpaslíci fakt jsou... Ježiš, já ani nevím těch trpaslíků. Všichni na sobě mají iron skin. Keď hrajem já za nich, jsou extrémně slabí, keď hraje takto proti ním je za nich, tak... Víš co, víš jak se tomu říká? Skill. To má neštěstí. Vidím, že ale někdo co... Co to tady je, sakra na bitvě na tom midu. Naga má všecko a... Nevím si, ty vole dobrý. Já si prohrávám. Můžeš prohrát tady skoro. Protože nemám peníze na to, abych já budem na dvojku. Ejjajá. Ale to máš peníze na spell. Ale mi stojí peníze. Peníze na spell. Ten ještě nepoužil, že žádnou. Ten stun je ale opravdu. On na mě děl v koz hlava. Já ti nedám damage, já potřebuji to zdržet prostě. Dobrý, možná ještě neprohrál, ještě jsem to stihl a bude jednou, ještě jsem nějak vyžidákoval peníze. Dobrý, ještě to ubrání s jedničkou. Nice. Easy. Easy money. No jo, počkej, co to je? Co jsou ti roll guardy? Nič, to si je všimej. Jo, to má být jenom takový... To proč mi to víš? Jo, takhle. Dám mě roll guardy, že jo? Všechno poslal na mě. S midu. Naga je hrozně OP, musí toho zabít. Ale kdeže? Až potom co vyřídíte jako za hlava, protože člověk. Ta pasici jsou nejvíc opět. Nejsou, vůbec. Jo, jasně, to se stojí, protože jsem říkal, že jsou... Ta pasice jsou hovno proti lidem. Nebo hlavně na gantera. Taky jsou nejvíc opět na jednotky. Mostřek. Jediný, kdo je může mačovat, jsou tak platelfové maximálně. Platelfové? Jo. V lejtu. No v lejtu. Ale z začátku to je... No tak je opět celou dobu totiž. No. Mid game push k tomu? Či mid game strong jednotky? Koušti to jde z midu? No, ale má tam na dvojku, takže bych to měl bránit. Research complete. Mám z nějakého důvodu veľa peniazy. Ještě si stěžuji. Když to zabíjíš tolik na minutu, tak stejně. Boha, ty si necháš odry do tej po tých baraxov. No. Nechám. Nějak keď hráš s randomakmi, že nechá ti si skapať polku baraxu. Neudělal. Nebo jo? To robí normálně a ty to. Lebo oni chcú počkať, nechcú vyniť peniaze, chcú počkať radšej, kým im príde wavka. Ty vole, to sa bullshitné. A už aj takých akože ľudí som videl, no ale... Ako vyplatí si... Mne sa nelíbí ten push, ktorý na mne jde zo spoda. Môžeš si nechať nieco namlátiť, pretože máš repair, že jo, ale ne zas moc. Že hej, no ale nie, že si necháš polku baraxu. Akože Mika... Nie, jo je dobré, Mika nemá orku. Village na tých orkoch, to je hrozné.
Jako pušu jako za hlav. Já pušu všechno. Nedívím za nákup. Nejlepší je to, že mám plus 3 level unit armor. Nebude on čistě můj. Jo, ale já nechápu, prostě lidi vždycky musí někdo dostat, prostě lidi musí být v každý hře, já to nechápu prostě. Hrozná rasa. Velmi nejsou špatný. Nemají nějaké VIP pozice nebo co? Ty lidi musí oxidovat v každý hře. Proč šťastný, Stroger mám dvakrát undeadl, takže... Fakt co ty undeadi to jsou... Lavý jednotky. To je... Bullshit hrozný, těžký. Fucking trolí regenerace, tak otravná. Jo, mám velkou regeneraci, jo. Jo. Jo, to není vykaně. Má každá jednotka dosa... O, myslel jsem ti poničil Baraxu. Slyš? A šet, ale kozla mě ničí furt. Zabijte ho. Já mám tak rád jinak. Ty tvoje věže mají nějaký malý dostřel, ne Miko? Ani ne. Jenom věže a barak se může střílet vždycky. Na jednu stranu. Tvůj běžný dostřel. To má 900 asi. Jo tak, oni střílí strašně pomalu. Chtěl nějaké šípy ty vole ohnivé. Zabít se určitě lidi, kurva. Počkej, teraz mám pušu, teraz nemám jak. Nemám jak. Co to sakra je ten Faceless Overseer? To je jednotka z věže vyskoumaná nová. Akorát je obrovský z nějakého důvodu. Já to mám v klasiku. Ano. Já to vidím normálně. Máš dobrý. Tak tam aj, keď si pozrieš tú začiatočnú no, obrazovku, to tam je, že aj si klasika vyhráš. Co tam kurva kam jdeš čuráku? Kam jdeš ja? Na mňa. Nice. Ok, takže, ale má aj znamy. To je dobře, že tam nejde, protože tam je môj teďka. Ja to možno začo poslať. Teď tam bude môj. La. Musí tam pekne na XP. Nevím, jestli mám na tebe Archo poslat hrdinu. Já na tebe jenom to, co přišlo na mě před chvilkou. To se docela dostalo toho je. No právě, proč myslíš, že jsem mi zničil půlku Baraxu? Co nič, půlku? Archa na tebe hrdinu. Já nemám už zase tolik mana, abych dal tolik bránit. Pojď, já mám 540 many. Mám 500, ale já už jsem použil třikrát spell na všechny strany. Ukaž ten stream, že jak vyzerají ty.
Asi budu muset poslat. Poslat tam hodinu. Kurva, oh shit, to jsem nice. Posral. Nice. To za hlavě, to se. Tak já jsem tam dělal výzkum a já jsem ho nechtěl zrušit. Já jsem si prověřil. To je noob. No Vika, vidíš, že se rozmění. No Miko, já by se si zora moc nesmál. No ne, jeho tě zničí za zora. No a potom to jde na tebe. To nevadí. Mezi tím tě zničí určitě Archa. No. A ty můžeme uvažovat. A tě neuvažujeme. Bohužel nemáme goldy na rodinu. To jde na mě. Do stran to jde na mě. Aspoň budeme mít pokud kozohlava. Výborně. O jednu stranu méně se stavět. No, že si mi to mít rokám. Dobré nás takovo. Aha, level 3, I see. No musel som, aby som sa obranil nejak, ne? Bojím toho, že si to neubraním. Dajak asi viem. Hop. To dobře spawnulo, nebo co? A to jsi spawnoval ty, aha. Ano. No, no, už to umírá. Tak. Myslíš, že on ty ho tam máš? Pošleme New Crash. To by mi ho rychle než přijde kozla, protože na mě můžu zrovna poslat. Ten a musíš rychleji. Mu radince vybral. No, zabij ho rychleji. Tak... Devětka, skoro mi zabil moju... Mojho New Crash, můj New Crash. Vidím. Ty jednotky jsou cignuté na hlavu. Kam to jdu? Kozmika, toto... Ten Rogan je dobré silný, ty kokos. Jo, trošku no. Tam stojí a drží to v pohodě úplně. Kape? No, už skapal, výpory. No, ubránil jsem to dobré. No, kozohle, ale teraz budeš mít problémy. Vypravil jsem na to. Ano. Spíš Mika má teďka problémy. Ano. To už keď raz, tak to ztratíš barak, to už neotočíš. Když se to dá pořád nějak. Když doufám, že ostatní zabijou tebe a... No, ale... to nějak vyhraje. Ale jak je tato situace? On mě tak rychle nerozbije. No, no, no. Jo. Patný, paní. To je nějaký tady černé skiny, černé medvědi. Černé medvědi? Jo. Trollové ty ikonky mají úplně černé teďka. Porkaz Budan. Aha, takže on... On šel z midu. Na ně půjdeš ještě ze zhora, jo. Aha, Archa má itemy, jo. Ne. Zprava hrdina, ze zhora hrdina. Doufám, že ten Antony se vybere opačným směrem a ne ku mně. Jasně, že tak to bude. No, proč jsi u mě? Já nevím. Prostě, nemám supera na midě. No, a zase za ten Vol'jin prejde až ku mně. On bude muset být jak idioti. Mě ten Antoninus. Ale já mám výhodu Baraxu.
ty jednotky jak ignoruju všecko tam okolo, iba proste do barak sú. Áno. Nenavidím, keď robia. Myslíš, že co ako tvoje jednotky, že ide úplne to samý? No. Do barak sú, kurva. Jeden ja elementálne je dobrý. Ty si bral Muradine za... či... hej, nie, Kozlohlave za tento... za bonus. Za Jak to, že nejde v každé vlně ten zmrt? Ten no. Elementál. Toho jsem si vybral. Vlahy, ty jsme se skoro zničil ten mít. Oni fokusovali prostě přes jednotky a hrdinu Varaxu. Ten. Na tom botu to chci po nějak moc rychle na můj vkus. Co jsi tam udělal? Mám hrdina jeden spell malý. I takže na mě jde zase Muradin. Ne. Okay, čo si tam vybereme teraz? Spillage. To by mohlo být dobré. Ja mám armor na 5 a mám 19 armoru. V jednotkách. Je to trošku broken? Je. Ja ho na 6 mám 19. A to lenže mám bonusové jednotky, že akože mít mid game push, hej. Plus 2 armor. To chcel na mid 3. A vyrieš potom. Odraziť archu a bude to. Ne. Přestaňte fokusovat Braxu. No dobrý, do vešky běžte. Ten Antodia se postaral se vás sám. Tohle vyhraje podle mě buď Naga nebo člověk, jako vždycky. Tak člověk. Naga má výhodu nad lidma, protože jsou silnější. A člověk má už neodhrat. No víc, no. Jsem to. Vent mi Antonias. Polgin. Kde bude trvať hrdinu? Je trvať a na mid mám čas. Vyzerá dobré. Už správa. To nevyzerá, no. To nevyzerá. A slovenčina ti veľmi nejde. Říkáš to špatne, vyslovuješ to maďarština. Ticho dám. Upgrade complete. Tak používej spavy. To braním aj bez hlavne, bez silnejšieho spelu. Musím. No uvidíme. Tyže mám len 20 FPS. Ja som zabil prirodzenú smrť. Zabité. Dobrý, už som to zvládol. Kurva, ale tak jebe tým jednotkám. Jebe no. To prijebáme. Ale ja tam mám celú armádu a oni na to všetko idú okolo nej. A idú čisto do baraku. Také sa mi stáva, no. Ne, chcem ti očekanovať tú výšku. Kurva, ja tam pošlem ďalšieho. Kajú. Tu mu radeno jebe. Fakt. Dobrý. Dali sme to. Kurva, ale tak... Ma nechá, mu radie. Good job, nice. Tak ja potrebujem na archu 4, bo mi malo HP.
muradi nevím. A co, čo robí ten muradi? Bojuje. Jako moje Rohan už je na 18. Už je docela vyexpenej. Já už jsem viděl i také taktiky, že typek si zabral endgame, jakože toho hrdinu. Rychle si spravil shrine, jakože hlavně budou na trojku a barak na dvojku, na trojku a ho poslal na mid. Jo. On mal asi 30. level a stále byl na midě. Držal se tam a držal. A potom, když na tebe jde ultimátní hrdina level 30, tak to nie je sranda. Ne, no. A ještě si to mám od seba. Ale kom se ještě vidím, mimo. Teraz ti málo. Komu hrdina Rokan už je taky neexpený, má 30, teda 18. Ty vole, ten půž je velice nepěkný, co tam máš, jo. Já vím, ještě aj vzadu mám podporu Sea Turtle. No, nevím. Velice pozbudivé. Já to ani nepročítám. Sea Turtle je taky strong, no. Upgrade complete. Glagli. No prdele, ty šuliny šli na druhou stranu. Tak to už neobráním. Nice. Toto nedáš, Arko. Toto nemůžeš to dať. Já nemám spell, takže... Wow. Shit. Já nemůžu. Prdele. Já nemám k toho rozjít, ze stranu už nám nikam zmít. No, no, to je blbá. Jako to je až moc velký půž, co tam jako vytvořil. Já jsem naposílal, já jsem nakoupil jednotky, bo já jsem se chcel bránit bez spelu, co se mi podarilo. A kebyže ten tvoj s prostým uradí mi tam netrpal do budovy, ale bojoval, by skapal rychlejšie a nemal by si u seba taky půž. Kozohlava je zlost. Harokan 20, výborně. No, Kozlava jsem tady doničil dánu. Ne, mi chybilo tak málo, aby jsem poslal toho. Kozohlav has been defeated. Já nieraz neurobil inkam. Kdo, ty nebo Kozlav? Já. Aha, ano. A i tak mám baraxy 3, 4, 4. Mám goldu viac jak dosť. To zase ne, tak okolo na to musíš něco investovat, no aby jsi měl income. To mi žijeme stále, tak mám peniaze. A můj Volgin. Tu Rokan, to těž bude dobré, ale paradička tam bránit. Má málo životu, už je vybuchl hlavní, že jo. Mu obrala. Obrali, tak to je 20 preca. No je, no. Nehadí, že buchl. Je to 20 tak či tak. To má 4 ještě, ne? Ježmara, co to je tam dole, kurva? To tam jde, Mika, už to jde. Ale já prostě vždycky, já prostě to mám blbě udělaný, že vždycky musím hrdinu poslat z jiné baraxy, než na kterou to jde. A to prostě nemůže se mi nikdy na čisté pravé. Tak taky na prd, na prd. A znova z midu tě pušuju. Může se mi zjistit na čisté Vol'jin. Ten kousek. Já jsem tak rád, že tomu radím, že tam drží. Já si těším, či Marko. No, no, nedalo se nic. Ale dalo. Chodí ho na pokoj. Nedalo se nic. Myrmidon, to je asi ta prvá jednotka, ne? Kill for you, my next big deal. I kill for you. Je to hrdina, co těžko ignoruje, aby po té budou
A ten Murad, že ale natáhlo to tam všechny tři barakce, ten pojmit push. Ze všech tří barakců tam šli. To zvládáte mi push, výborně. Chválím vás jednotky moje. To už je to slova mezi mnou a Mikou. No, no. A ty máš výhodu, ty máš nagu. Ty máš výhodu výzkumu. No, malinko. Není moc. Máš výhodu... No, 3,5, skoro 3000, viac ako... Na 3000 godov z Foresty. No ale zase sa do toho investoval, že jo, peníze. Že ono to reálne je tak, neviem, tisícovku sem možno videlo na tom. Total gold máš 4000 viac. Mika vyhráva. Zničte ho. Jo, a čím vole. Je otázka, no. Já osobně jsem rád, že žiju. Mě si poslal. Já ti ale kradu jednotky, to je docela dobrý, ne? No, proto fucking budu. Já mám healovi hodně anti-fletstů, jsem ukradl healovi. Je piču. Moje healovce nechaj na pokoji, dobré? Moje majetok. Moje lecově. To je nice, tahle rasa. Možná tahle rasa bude ještě silná nakonec. Oni fakt jsou dobrý. No doufám. Ty trolle jsem vytroukl, když zahrnu, víš. To nevím, podle mě jsem vytroukl na gové nebo lidé. Ne, jenom máš fucking voodoo a máš jenom 15% šanci, že nebyte, a tak vyhodneš někomu jednotku, to je... Ne, 15%, 3%. Já se to upgradeovat. No ale maximální level je 12. To, a to ještě musíš mít speciální bonus, abys to mohl. Že reálně můj maximální je 9. Jako stále se držím. Já vidím, no. Když se divím. Se mi nepačí mít. Ale že vůbec. A já nemám free žádného hrdinu, kurva. Mám v poli. Tak, keď si, kým prídu zo strany, to trvá, ale kým prídu z mýdu, však to je hneď. To jo, no. Tak pěkně nastakovali. Utral jsem ti další lece. Kurva. Jo, leco. Už mi skápe nějaký hrdina. Ten mě poslal dva ze Zlevanu. Ta Vaškova, ještě skoro bude život. Kurva. Polku. Co tam natáhnu? Vždycky když přijdeš ke mně, tak vždycky natáhneš ze všech barak svůj vždycky. To je nice. Všechny jednotky se musí spojit na obranu. Velice nice, ty kokos. Pojďte se na obranu. Teď s kapem to bude tak nice. Jsi na mě neměl poslat dva hrdiny asi zlova. To naši distopolata váš, nevěřím. Děkujem. Ty nemáš spravy na obranu? Mám cooldown. No. To já mám ještě skoro plno money a... ...jedný cooldowny. Já mám 23 sekund ještě. A zase tam máš toho Rogana rozleva, jo? Už je na 22, a ještě si narovlí. Dobre, môj tank už tam skapal. Doufám, že to není na mne. Asi na mne to poslal. Ja si ale určite. Káš? No jo. Ty si mi uchránil hrdinu, ty čím, leteckou jednotku, ty kum. No to jo, ty kradl hodně často, překvapivě.
Proč ty moje litouci, chudák oni. A, můj program je 24. Nice. Já to pěkně vysype, doufám. Můžete, no já nemám mantu. No, taky na... Mám jeden nápad, ale taky na to našetrím, tak. Ty tam máš Fortressu, aha. To jsem se naším. Ještě žiju! Ještě žiju. To je neposlal toho re... Velkýho. To jsou všichni, co hodinové u mě. Tam si podcenil možná. Všechno na Miku, přesně tak. Jako já mu to možná zničím barák, že? Právně, to je ono. Z jedné strany. Já se snažím, ale tak... Bych se mohl, tak ty jednotky odnesím na opačnou stranu, ale... Nedá se. Klamať. Nejde. Je to dost možný. Teď přijde o barák. Vím, na čo. A je tu! Ne! Jde se na to. Vudu, jasně, že tam vyvěří. Pozrím se na tu armadu, čo mám u Miky. A vudu. No tak na toto nenašetrím, na to legend, pokud ipad nehorně. Šancu za... Jsem podcenil, ale nemám peníze. Nemám šancu za 30 sekund našetřit 3700. 700 goldů mi třeba, to je ani... Počkej, já ti jdu za... Bráním Miku a zrovna na ně utočím. Zadržím zuby nechtě. Co říkáš? To musím tak držet, že bych teraz neskapal. A to dobré, já skapu asi. A však čo je ultimátiku? No všechno. Helga, ultimátky jednotka archová, další hrdina archu, tvoji dva hrdinové, já nemám peníze na obranu. No už jsem našetřil na toho ultimátního konečně. What the fuck? Nice. Já to možná ještě ubraním, jsem našetřil peníze nějak. Nice. To hodně podcenil, jsem dělal upgrade a nevšiml jsem si, že na mě jde archa. A naštěstí nějak to ještě vyšlo. Hodně fokusovali věci. Počkej, ty to hrdinu podstáš ke mně. Jo no. Měl jsem tam Helgu. A hořešek jsem zvedl ubránit ty bezhrdiny, lol. No, ti trolové nebudou špatní. Akorát ten spodek už nerozdechám. Asi ne, no. Takže mi... A Hilo na mě poslal nějakou Asharu. To je novej ultimátní hrdina, jo. To má za skilly. Čau, Bukovice. Chraňte tu fortressu! Proč nebyl v neděli stream? Nee. V neděli většinou nebývá stream. Většinou jenom v sobotu a ve středu. A už je ten Spike. Ježiš, co to tankuje celou armádu? Jak se tam nastakovalo ještě tolik? To je tady co růz v raním před čima. To hajzlu. To je dobrý stack teda.
Jo, mě už se vlastně nebudou spawnovat jednotky tam, kde nemám. Ne, no, v ty barakce. A kam to teď bude? Na mě? Nevím. Na hila, nice, dobrý. Já myslím, že to jde všemi směry. Asi jo, no, asi to jde všemi směry. Co budete hrát dalšího? No to nevím. Uvidíme, kolik nás bude. Možná Hellhalty nebo něco. Hellhalty bych možná dal. Už ještě chvilku musím přežít. A Helga vás všechny zničí. Jo. To je to za hlavě, ty jsi takový jedný, že jsi nedokázal přežít. Jako Zav umřel, ale docela sedí jakože tak rychle. Je? Yeah. Já zničil Baraxu. Barax se vytěží, že už vás tady ničím. Ano. Užij si Magniho. Z jeho regenerací 6 životů za sekundu. No. Máš itemy, jo? Mhm. O. Na mě jde zleva hilo. To ultimátní. Když se jde pro chýba, musí být 6 táců. Tady. No, ty bych dal taky? Jo, jo, bude, můžu určitě. Ej, bylo by prdo, kdyby teďka ta hra řekla, že se udělávám nejvíc. To je docela reálný. Tohle je stream. A záleží, kde tady budeme. Kde tady budou lidi, no. Ještě pár hodin, jo. I like that items on Bor and Thorin. It's nice. Ne, já nemám věžku. Jak zlé. Tak ty se Ashera je docela nevzpinal. Vidím, že nám jdu ještě velký push. Nám jdu je, no. Na botu jde moje poslední armáda. Tak. A teďka, kdo ke mně přijde, ten dostane Helgu do ksichtu. Budu asi healat dřív, protože já tady mám problémy. Ze středem jsem. On to má taky problémy. Na mě je Bor and Thorin 19, takže já asi. Na mě jenom dva hrdiny, já mu hrdina. Ale to bych možná zvládl i bez hrdiny teoreticky. Chtěl se fokusovat na tebe. Mě přišlo to i s býma mámi, to by byla hru. Kvůli tomu jsem nezvládl ten push. A proč jsi ztratil Baraxu? No, bo mi přišla máma do izby. A jo, takhle. Počkej, ty jsi ztratil na který straně Baraxu? To ti tak vyrošilo, ještě přišel do izby. Ten nejhorší moment. A jo, jsi musel rychle pozavírat ty pornhuby, jo? Jo, jo. Kaž ty na to, a jdi pryč, jdi pryč, jděte pryč, jděte pryč, hero, jdi pryč. Ne. Já nechci, aby hru už přišel ke mně do vojsky. Z midu. To nepřijde, to ono se to otočí. No pokud pořád budou chodit po jednotkách, tak ne. Kolik si konce ti spamuje jednotky? No, už se spamuje další bolo. Máš už to Helgu? No Helga je připravená, čekám jenom až někdo přijde. A jo. No já mám to s problémem. Ještě necháme jednu hrdinu do zásoby pro jistotu. Jako, Mika pomalu, ale jistě mi zabijím rady, ne? Jo, to obráním bez hrdinu na šestý. Moje jednotky už mají armory na desítky. Mám 29 armor plus 2, čem jít na to, kým Mika si musí zdělat. No vidíš, já mám 27 armorů. Na sedmice. No, mám u sebe už 11 000 goldů. Ty nemůžeš za nic utrácet, že vlastně? No. Máš už paní jedný. No to je jako budu kupovat, až ke mně přijde ten push z midu. Můj Rokan už je 26. Jaký máš total hero level? 68. 68? Jo. Mám 61. A to je úplně slovo. Víš co to je? Proč jdou do toho? Cíply mi hrdina. What the fuck? Všichni mají recharge. Můžeme si to prošli do Baraxy, když tam byl hrdina?
Neviem, ale ja si skončím tak rýchlo, jak... ...pôj barák z nami ide. Ale proč je do barák, když tam byl hrdina, what the fuck? Helga. Jde bránit. Ale víš prostě jednotky, tam mám hrdinu, prosím, doň ho. Pet Helga. Jas. Helga na tebe hilo? Doufám, že jo. Možno. Protože nějakého důvodu mi hilo zničil střed. Nějakého důvodu mě zlo na tebe jednotky a hrdinu. Mi nehovor, že ešte mi tu pôjdeš. Pôjdu, no. Tak, ale robíš si u mňa piču. Vážne jedou až semka. Prosím bez rodiny, prosím bez rodiny. No. Rodinom. Ne, kurva. Proč, jak se Hilo dostal ze středu Karchovy? Protože tam pořád chodili jednotky a pořád chodili, dostavili agro. Jo, tak. Doufám, že aspoň, jo, super, jsou tady, takže všichni jděte na Helgu, prosím, vy nechte ten barák. Ještě dost dlouho, abych mohl spavnout další hrdiny. Kokos u mě je dobrý, onen, bing bing. Je, no. Jo, a co u mě? Hej, zase ten healův hrdina prostě ignoruje všechno, jde jenom toto. On ti jde do té Helgy. A ještě před chvilkou šel do baráku, vidíš? Zase se otočí na baráku. To už mi není hod. Fokusuješ. Já jsem bojím. Ano, fokusuji. Jelvin, srte na to, srte na to. Až je další jednotky, fokus. Zraz vědám, jak tohle dopadne. Ještě. Nebojím, že moje budova hlavná mají baterii 1100 HP, takže... Ano. Tak mi zle. Já mám ještě spoustu many. Jednotky, spavnujte se. Rychle, ne! Jaj. Kde no? Tak už je tam jenom Helga. Rival Guardian? A to je toto. Já ty máš ale větší upgrade na jednotkách teďka. Já zase nemám skoro žádné vo věžách. Já mám jednu věž, takže už ani moc dělat nemůžu ve věži. Já těž mám jednu věž. Že se nebojím. Yeah. No, moja základná jednotka prvá má 28 armor. No jo. Na kope. Já pevně věřím, že se Helga podaří vylevy do vysokých úrovní, aby měla super itemy. Třeba že zablázitne ho Neavtuse, i když ho teďka zabije asi Mikael, to je jedno. Doufám, že chce peníze. Chce peníze. Aj, zabil jsem ho. Moje peníze. Jsou 3000 goldů, výborně. Budem kupovat manu. Jo, naagrovali se zleva, nice. No nevím, nevím, či to je nice. Je, protože mám ještě ultimátní obranný spell a ten potřebuji použít na všechny, na nás. Ježiš, proč vidí to mě toto fetilka? Ale ono jednou taky zraní to půjde, protože tak jako tak prostě bude na některý zavodu jednotek, takže pochybuji, že se dostane moc dál. Nice, on nakroval se někam nahoru. Dobře. Dobře. No jako ta Helga dává jako celkem poštní, jak vidím. Dává plošný damage, no. Ale to zase si vyhromíka. To je nedám. Já už neotuším těch hrdinů, Rokhan, Spike. Our town is under siege.
Ne, ona... Yes! Yes! Ano! Ano, ní! Dobře. Chci ti to Palnul jsem tam ptáka a odagrovali to pryč. Ne, ta je sprosta. Pomoc. Pomoc. Prečo? Ještě jak Fetelga, ty kokos. Nestižu se, Helga. Helga zaže, jak to maže. Spíš si upgradeuj věci. Tak v jednej taverky a v hlavně. V hlavně budou už skoro nič nemažem. Jenom si můžeš mít ještě jeden magic upgrade, ne? Magic je, ale... Ty nám ještě magic na trojice, no. Eh. No to je základ, ten nejsilnější upgrade. Ve většině raz. Ice. Myslím, že to by to dává frost shield. Mě to dává ice wall. Ne, dává mu to damage, ne, spell plošný, právě. Ty jsou nejvíc OP. Ice wall, no. Jsou nejvíc OP. Arcane match. Já bych zdal, že by to bylo plošné. Ty to dáš. Total hero level 74, to jsem ještě asi nemal v této hře. Já jsem měl přes 100. Ne přes 100 v klu. Jestli. Ok, mám volných všetkých hrdinů, ale nemám goldy. Jdeme šetřit. Neměl jsem být hodnej. Mika, ty máš armor len na osmičke. Jo. A nemyslím, můžu, já myslím, že nemůžu na 12, ne? Tak no. Já mám plus 3 level, víš, takže no, já mám ranger weapon plus 3. A to je dobré. A hlavně, že máš ranger weapon na 5. To není zase tak dobré, to je akorát ty katapulty actually mají nějaký damage, ty oštěpaři ani ne. No a však, když si to ty katapulty rozběhnu na... Na barak jste. Vědě narobiť poradnu, ano. No to je ono. To je pravda. Poradnu neplechu. Ten pače, tam hlavě ještě stále drží. Bohužel už dodržela. Nice, já jsem se zabil já, protože jsem dostal nejenom 1000 goldů. To je vrytí. Všechno vyžer... Všechno si mi vyžral. Jo no. Je to nice. Doplnila ma na hlavnej budove. Research complete. To už sú u mňa. Hej, ty kone, ešte mi vysám vanu. Tak more, to nie je fér. No tak, musím ťa vysakovať. Taký údaj. Pekne sa mi na... Nie, osaň, tak, dobre, dobre, nie, zle, špatný smer, dole. Dobre, už ma nesakuj. Dole. Ježišmaria, to je tu pek pleno, dole! Tam máš spajka a ty ideš doľava. Jo no. Dobre, Kristo, rany nosí, ty normálna. Aha, tak ja si pozerám, že prečo ten Royal Guard neutočí a to bol tvoj. To ti ukradnú. Ja umrem! Vedol, Ne, protože jako trollové nejsou brouknutí, jakože ty čorujou jednotky. Nejsou, lidi, podívej se. Mě pušuje zprava, to jsem tam měl větší armádu na začátku. Nagové jsou silnější na jednotkách. Právě protože jsou silnější. Tak co? Jakože mu počorují silnější jednotky. Ano. A to mi moc nepomohlo napravo, když mě přepušoval s mými jednotkami. On jich tam měl víc. Ne, no teďka jich tam má víc, ale na začátku, když tam byla ta hlka, tak jsem tam měl víc já. Ne, neměl. Měl. Neměl. Viděl jsem to, měl jsem tam víc, tam, on tam je jeden katapult, tak tam měl víc jednotek. Kurva. To by tam asi tak 4 vlny nešly, protože ti defovali mid, neměl tam víc. Ne, měl. U té helky, když jsi mi zabil, tak tam, když jsi mi zabil, tak tam bylo víc jednotek můžu. Tak tam měl asi tak polovinu jednotek, co tam mělo. Ne, to teda ne. Já jsem to viděl. Ježíš, nebude malej. Ty jsi jak malý, ti říkám, že jsem tam měl víc jednotek. A přesto mě přepušoval. Ne,
A já ti říkám, že když to bylo u mýho hrdiny, když jsem se koukal celou dobu, tak ten celou dobu healoval víc jednotek. Když jsem ho zabil tak náhle. A mě už se spavnou iba doprava jednotky. Výborně. Prostě... Ale odkušoval to. Vudu? Ne, žiadna jednotka tam a mi tam vyskočí, že vudu. Rokan. Ne, ne, kdy jsou přece broutím. Jsou. Vím, že počula s mým jednotkama. Akože mě už se na bitně vyspanuje ani doleva, takže... Já jsem neměl... No vidíš to, on vymazal celou armádu dole, úplně jak nic, a to tam hrdinu. Naky jsou totálně broken, akorát to nemá, on nemá dvě baraxy, že jo? Naky jsou totálně broken. Možná je to tím, že tam má pětkrát víc jednotek a třikrát takový upgrade jako ty. No však, no třikrát takový upgrade nemá, jestli já všelý sreč, tak mám víc upgradeu já. Ale záleží jaký. No, no nezáleží, když mám, když má normální upgrade. Akože záleží, ale... No jako, já víc ani upgradeovat nemůžu, ne? A ve věžích to důležitější upgrade, ve věžích je to základ mít. Ne? Jo. Ve věžích je mít základ upgrade. Více jak polovina upgradeu ve věži jsou vyvolost. No, jak za jakou rasu. Záleží, za troly třeba vůbec. Za troly jsou dobré upgrade. Zeptej se Saurona, ten by tělo to něco řekl. Sauron si jde svoje, Sauron nechá tě nám pochopit. No, protože on vyhrává, že jo. Ten kdo vyhrává, tak má většinou pravdu, že jo. No, Sauron mě vyhrál stále. No, teď vyhrává Fall. Ale že jsem ho... Porazil raz. No jedno, ale on vyhrá tak 10krát. Dobre, spolu jsme hráli 4krát dokopy. Ja so Sauronom. Hráli tak 4krát dokopy. No to nevadí, ale Sauron prostě si to ví, jak to hrát. Dobre, já vím, jak to hrať. Tak prostě prodal za nagy. Že... No, to je jedno. To je prostě pořád dokola, co? No však jo, když... Já si prohlal prostě za lepší jasno. To není jenom o tom, že naklikáš pár spellů, musíš vědět, co upgradovat a tak. Ale to je úhol pohledu, například je, že teraz povedat, že tvoje rasa je lepší, protože mi kradněla jednotky. No, není to úhol pohledu, to, to je fakt. Ježiš, ty to pořád dokola, jedna to sama věta se tady opakuje. Všichni ostatní mají víc broken rasu než já, to je jedna věta, kterou tady slyším pořád dokola. Ne, já jenom říkám, že já neříkám všichni ostatní, já říkám nagy jsou broken a lidé jsou broken, to je všechno. Neříkám všichni ostatní, what the fuck. Nagy jsou nejvíc broken na jednotky a lidé mají nejvíc broken hrdinu a jsou na začátku hodně silní. To je všechno, co říkám. Takže lidé mají broken hrdinu, keď si ho pikneš a keď si ho nepikneš, tak už nejsi taky dobrý. Ne, normální hrdinu, to buše, to ne broken. Dobrá, ale či na to všetko potrebuješ, ale ináč... No, nic. Barak šlo na trojice, hlavně na trojice. No a to je dosť... Máš za spolu. A tento, Mediv? No ten je taky broken, no. Tak ten toho buš rozbije. Mediv je taky broken totiž, jo. Ale nagové jsou nejsíc broken, protože oni mají broken základní jednotky a nemusíš si nic pikovat ani. Oni vymažou armádu jak nic, když mají plošňáky. Čo, no, Petře? Já plošňáky. Asi nepojdem survival, nás je už víc. Mám jeden jediný plošňák, jeden. Ne, ti spitři mají nějaký plošný spely a... No ale potom... Ta Naga má plošný spel. Chain healing a healing war gama. Nagy jsou to všetky jedno. No, tu mám, že... Minus 2 armor, tak to neradím ako onen. A nezíš mi tu taverku. Na, ta, ten, ten Spitfire má nějaký poisony a plošný spely a takové kraviny. To je prostě bullshit. A já nevím, vlastně, co dělá ten Faceless, ten má taky určitě nějaký plošňák. A má feedback. Podle mě ta želva má nějaký plošňák ještě. Želvu tam nesla prvědy. Želva má úplně stejný plošňák jako všechny ostatní siege jednotky. No.
A nevím, jestli siege jednotky mají plošňák. A to vůbec pozrím se to své ty myslíš, že tvůj demolisher nemá siege útok, jo? No siege útok sice má, ale nemá plošňák, ne? No, hlavné, co myslíš, že je ten oheň okolo? No to jo, ale to je spell upgradenutý. Hlavně, že když se pozrím do své armady... Nevím, jestli všechny siege jednotky mají plošňák. Vidím tam 4x voodoo, no to je super. Ne, broken ty kokos. No, není to moc broken, když je to 3%, ale navíc. Jako, trollové nejsou slabí, ale rozhodně nejsou tak broken jako Naga.